Ty už si vypila jednou, už piješ druhou? Vlastně ty jsi říkala, že nepiješ. Já právě vypila A ty děláš v hospodě? Ne, já dělám vedoucí kantýny. Kantýny, nebo jsi říká nějaký jídelný listek, tak to? No, tam je i jídelníčka, A kde se další v centrálce. To je To je kantina jako v jakém podniku nebo čem? To je prostě kantina pro zaměstnance několik takových fabrik. A oni se tam chodí stravovat. Kde je? V Ostravě nebo? V Tachově. Západní Čechy. Týká našeho organizátora. A tam jsou zase fabriky, já dělám kantýnsko, já tam dělám prodej, plus je tam výdej obědů. To znamená, já jsem vlastně napojena na centrální výdej. 6. měsíci, jo, čau. Jsme jako propojení, on tam asi vlastně vyváží vlastně jídlo do dalších třeba soukromých bytů nebo doma, kde vlastně doma Už musím končit, No, já jsem tam měla frontu. Já jsem s tebou kecala takovou dobu. A mi tam stalo to firmě a oni už jako, protože oni mají původně. Tak my jsme taky měli okolo otevřená. A teď já jsem tam vykecávám, že?